Jsme na ubytování krásným v Užguli. Večeře, 3 polívky, 2krát kačapury a jednou kačapury, ale píše se to kačapury. A jednou jsme měli bramborový koláč, takže prostě takový těstíčko a vevnitř plněný prostě bramborama s něčím zeleným. Ale tady není zatopený, jo, tohle je předělaný balkon na pokoj, jo, a to nevadí, jo, co bychom chtěli, že jo, vychází to na 800 Kč na noc pro všechny 3, ale podívejte se, jsme si chtěli přitopit na ten přímotop. To si Borisek úplně zářit, jestli to uvidí Borisek. To je jako něco. Pokojíček náš, medeček. Standa. Babuška, zabolená tady. Ne, to je vlk, co si žral babušku. To je vlk, co si žral babušku, no. Vlk, co si žral karkulku. No, je tady asi tak 12 stupňů. Ale mají hodně teplé peřiny. Duchný vyloženě, ještě extra deku. Ale mají tady i přímo topa, tak ten se vypl. Teda vypl, teď je zaplej, ale vypne se na spaní. Teď jdem spát. Zítra bez stovečky pěškou busem na procházku dobrou. Standa už kuchačka, já už taky. Já už jsem teda vstal 2krát, ale nechtěl jsem je vylízat. Tak, jenom malá drobnůstka. Začala nám tady protíkat vodička. Lehce. No a ještě tady teda různýma těma škubancema, teď se nasála guma a trošku si ta vrtula spapala. Ale jo, no, je to škoda, ale za pár let tady možná už bude stát víc modernějších baráků, tak ráz tady té vesničky se velice změní. Jinak jsme vyrazili. Buďme rádi, že jsme teďka tu. Přesně, vyrazili jsme na výšlap. A jdeme tam nahoru se podívat tam na ten hrad a ještě pak půjdeme někam. Ne, tak už je to tady. Ale jak jsme jim říkali, tudy má je to easy.
toho, že... Už zase prší, ale samozřejmě já jsem jedinej, kdo si nevzal pláštěnku. Tam je Standa, červeňáček před náma, švachtáma. Co Miri, jak se ti tady líbí? Líbí se mi tady velice. Je to tady krásný, ta příroda. A chtěl bys tady? Tak to bylo ostrý. Jo, šlápal jsem do 20 na propadl jsem. Chtěl bys tady žít? Hele, žít bych tady asi nechtěl. Maximálně tak na sezónu si tady zajet vždycky v klidu, ale... V zimě to tady musí být krušný, že? Jo. A mě, co tady chceš dělat v zimě, že jo? Se podívat do věžičky. Tak jsme se šli podívat do věžičky, jak teda vlastně to bylo, když žili. Stupněli zhruba 3 metry vysoko nad zemí. Mívali i nějaký železný dveře, nebo to zazdívali, že jo, Stando? Tak. Vnitřek je tak 3 na 3. No, zhruba no, 2,5 na 3 bych typoval. Tak tam mívali jídlo dole. Tady asi měli dobytek, bych typoval, že? A vylezeme na vrch, kde teda žili. Tak, po takových sutkách dokázali přežít i několik měsíců, dokud to ty, co je napadli, nepřestalo bavit. Proč? Co je takový horolezecký. Tak, díváme si z okna. Jako je pravda, že na tom balkónuku se člověk necítí zrovna dvakrát ultra bezpečně. Ale je tady nádherně. Jako to je ostrý, no. Trošku mi chybí k nohám, aby jsem tam slezl. Pro děti by to tady asi moc nebylo. Jo, tak tady tohle jsme byli prolézt nahoru. Hustý. Větr sněh zanesl z hor do polí, já jdu přes kopce, přes údolí, jdu k tvé dědině zatulanej, cestičky sněhem jsou zafoukané. Zafoukané, kolem mě všecko je zafoukané, kolem mě všecko je zafoukané. Už vašu chalupu z dálky vidím, srdce sa ozvalo, byt ho slyším. Stát jenom pár kroků mi zostává a budu tvého okénka stát. Ale zafoukané, okénko k tobě je zafoukané. Zafoukané, okénko k tobě je zafoukané.
klidně pro zavolet ústy. Kousek. Jo? Či mám jednu věc. To myslím upřímně. To, že trošku sněží s deštěm, to nevadí. To, že mám durch boty, to taky nevadí. To, že tady krásně, to je samozřejmě plus. Ale to, že to, nechci být sprostej, to globální oteplování nám posunulo ten ledovec ještě dál. Tak to mě štve. Věřím tomu, že před pár lety byl tady. A my musíme jak idioti po těch šutrákách, nejsou sprostej, šlapat nahoru. Tam je červená značka, tam vede trasa, maybe pojďme. Jsme tady. 2557 metrů nad mořem. Tam je ledovec. Dobrý. Jo, Dáme živou vodu. dáme živou. Tady celou dobu s náma jde náš šerpa a nic nám nenese. On nás vede. Fenka. Jak ho pomenujeme? Užguli, že? Třeba. Užguli. No, dostala odměnu za to, že jde celou dobu s náma. To není. A tak no. Chceš pomoct? Vole, po tolika dnech, vole, jízdy, vole, člověk prostě spuchle ještě s takovou náloží. Bude se z něho kouří, on normálně zahořívá. Vole, kotník, no. Dobrý žebra? Dobrý, já mi pomohl ten kotník. Dolů se to jde výrazně jednodušší jak nahoru. Tak se naskladňujeme v Užguli. Budeme vyrážet za chvíličku na houpačku. Na směr Kutaisi. Tak nohy bolely včera, dneska už je to dobrý. Ale včera jsme nemohli ani chodit, že? Nebo aspoň já. Posledních 100 metrů. Jo. Jdem se nasnídat. Tak jsme tady nechali památečku. Stovičku na krbu. Nasnídáme. Tak se loučíme s Užgulí. Tak, krásný peson tady. Nazdar. Zastávka u babušky. Malá. Babuška je tam, ready. Protože měla moc dobrou kořálku, tak si jdeme pro další. Že?